našem přerušeném pořadu. Bohužel klub Šiška už přerušuje, takže to už asi nestihne. Ale teď dáme počasí, prosím. Aktuální zpravodajství. Tak prosím. Na jihu a na severozápadě a na jihu židle bude mrznout. A tady uprostřed bude teplo. Takže u nás máme sám. Přesně, akči. Není zavřeme počasí. Už! Není zavřeme počasí. A jdeme vysílat živě. Když vlastně živě to vysíláme celou dobu, no to je jedno. Takže budeme probírat denní aktuální novinky. Hannej Šmejkal je v nemocnici. Je na jistě. Teda, protože všichni myslí. Nevím to jistě. A to jestli bude podepsal. No, tak se ještě furt chrápe. Umíte si to představit? Chcete jako on teď do hadičky? Jo, upřímně ne. No, i když to bude tarhanuma na celý život. Tak prosím. Toto je intelektuální hračka pro psy. Vidíte, jak tento pes propojí šíří? Vidíte? Takže doporučuji páničkům, aby toto koupili. Tak. A nyní, no, jak bych to řekla, bude striptýžová show. Přesně, a hned, jak tancují striptézy. Tak prosím, napřed začínají nahoře. A pak pokračují dolů. Pak se vyhrknou nahoru, no, a pak se že to je jednoduchý. Žádná věda, všichni si myslí, jak budu jíst, ty lidi jsou chytrý. Víte, já musím říkat, a víte, jak to přijde, no, tak. A teď že my, normální lidi, to máme těžký. No ale v skutečnosti je to fakt těžký. No, protože, víte to, já dneska ráno jsem šla jako do pračky, si přesvědla po té nový džíny, protože mi jako nosejí štěstí.